Tak. Když ten malý bomber spát, tak si uši myje rád. Tak zlétně se mnou a poleď výš, spláchni svý břímě starostí. Je na pár chvil slunci blíž a poznáš, co ptákům závidíš. Tolik krásy najednou mít pod sebou a cítit, jak je nádherná. Dálka výsměch, z výšky radovat se, vždyť je kouzelná. Vidíte, že manévrovatelnost tohoto stroje pod vedením tak úžasného, schopného pilota, jako je inženýr Vráťa Eliáš. Ano, tak se, dámy a pánové, jmenuje tento pilot. Vráťa Eliáš jako pilot záchranné služby DSA. Samozřejmě létá skoro každý den. Je to 4válec, americký motor Lycoming. A tento motor je ze 170 kW stažen na těch 145 koní, je trvale omezen. Je potřeba k tomu říct, že krásně zaplácat motorem, jak ty listy, jak vyklitávají na jedné straně, tak se v podstatě ozve tento zvuk, kdy zapleskají. Princip položení, konstrukce, je úplně jiná dopředaně. Se dokázal vyrovnat s tím, že ten vrtulník nikdy k něčemu hezkému neletí. Přátelé, podívejte se, co ten člověk s tím dokáže dělat. On tady byl a já jsem říkal, mám ti tam dát nějaké palivo? No, kolik tam máš? No tak, to stačí. Takže já si povoluji do mě odkoupit. Tady vidíte krásné vysení, to znamená vrtulník je ve visu, teď fouká maximální výkon dolů.
Vrtulníček není způsoben na to, aby jsme dokázali budeme čekat na další instrukce. Dokážou přepravovat jak 66 vojáků, nebo 66 vojáků, 46 výsadkářů. Pojďme si to vychutnat, přátelé. Průlet Kasa. Moc si toho vážíme, že armáda pro nás toto udělá a jestli to ještě jednou zopakuje, toto nádherné letadlo. Tak pojďme na to, máváme, přátelé, a děkujeme vám. Moc krát vám děkujeme. Máváme a já vás tady poruším, děkujeme si. Prce potlesk, děkujeme armádě. A samozřejmě potřeba říct, že tady máme náborový stánek armády České republiky. Nádherný. Indiana Jones nebo a zamáváme taky. Průletu, pojďme vyhledávat, jak máme. Jirka Vysoký z AN2. On se toho nebojí a pojďme mu všichni zamávat. To bylo krásný, vidíte, jak ji natáhnu a jak proti tomu průvanu dokáže. Ano, i my mu zamáváme a děkujeme za tohle úžasnou ukázku. Turbína, poslechněme si, zamávejme také, přátelé, pojďme. Podívejte se, jaká hruza mi z toho šla. Postavu. Podívejte se, maximální výkon.
To bylo ošklivý, takhle z toho pohledu od nás, až sem selek. A máváme taky a děkujeme vám, kolegové z Hradce, za tuhle nádhernou ukázku. Tak ale kdyby mířil na to letadlo, tak bude mířit za něj. A Mustang, podívejte se, Messerschmitt už bude v patách. Kdy záchranný